Takže čau lidi, vítejte při Survivors beta s Krištofoxíkem, kterého vidíte tady nahoře. No. Tak lidi. Dobře. No a můžeme hrát. Dobře, startujte. Já se bojím. Protože se nespavnu, protože se může stát, že tam nespavneš. No se zase tam spavnu. Kdy start? Co? Kde jsi? Já tam nejsem, já ještě nemám hru. Počkej, tak já to existuju, připoj se znova. Protože tohle to jsou lagy v té hře normálně, neboj. Počkej, jakože lasni se. Jsem tu, sakra, to mám na hlas! Kde jsi? Aj, Krištofoxík! Počkej, ty máš něco na tričku. Já jdu za tebou, počkej na mě! Počkej, já jdu za tebou, ale zdrhej mi! Já se bojím! Já to mám na hlas jak prase! Počkej, Krištofox! Nedej se tam nějak upravit ty skiny? Já jsem viděl, to jsem já. Počkej, daj si tam nějak ty skiny upravit, protože když máš na tom tričku a to se na mě. A jo, pojď, jdem. Dobře, kde jsi? Tady jsem. No pojď tady, no díváš se na mě, pojď. Pojď se mnou. Já předám, abych jel prase. Hele, já mám stránku! Jak je to stránku? Pojď sem. Hele, tady je stránka. Jdeš jo, já ti uteču a... Ne, počkej, já vezmu stránku. To taky vem. Tak počkej. Já to mám jim. No vem se. No mám jednu z jedenácti, Počkej, já se bez sebe tady bojím. Já nebudu otravně. Jo, já se viděl. A nemůžu smíchat a... Trucuju. Nejsi mrtvý, že ne? Ne. Tak to jsem rád. Já mám kameru nahoře a trucu zasnutou lampičkou. Já tady budu trucovat. Trucuju. Ne, netrucuj, Krištofox, se dělej, sbírej. Jsi tady u mě? Já nejsem u tebe, já ti zdrhám, proč jsi nešel za mnou? U mě jsi bezpečí, nebo je tady pedofilní vlk? Ty jsi jako u mě. Nejsem u tebe. Máš smůlu. Pojď ke mně, dělej. Ale já jsem žil pořád rovně. Ty jsi mě viděl, chápeš, že tam něco trká? Já nevím, jestli to jsou červené oči, tak kamaráde, běž pryč. Ježi, to se ti nekryjí, že ty jsi mi tady zabarikádovaný. Hej, počkej, kde jsi? Pojď ke mně, já tě nevidím. Je, už tě vidím. Ty mě vidíš, kde jsi? Tam za tebou ty červený oči. Kde? To jsem nebyl já, to byly nějaké červené oči, že ano? Co? Ne, já utíkám. Nejsi mrtvý, že ne? Já bych tě přiznal, čeho nebo stojím nikde na místě. Já jsem zase to lampičko a mám ji nahoře. Toho nebo ti tady žiju, u tebe nejsem a vůbec nevím, co to tady mě strká. Není za to ten vlog, že ne? Neutačuj sračí. Já utíkám. Ty utíkáš? A kam? Zase kecám. Co? Zase kecám. Kecáš, no. Hej! Přič, najdi si mě, hele, vrát se tam do té jeskyně. A já šel jakože doleva, jak tam měla ta stránka. Tak já šel doleva. Já vidím stránku, já jdu za ní. Vlku, hej, tady je spadnuté letadlo. Já se lek. Sakra, čeho? No. Hej, to bude ještě dost brutální, kamaráde. Já bych jakože rád udělal, jenže já mám takový pocit, že blízko mě, chápeš? Tak, počkej. A nevíc, já bych jakože dal kameru dolů a utíkal bych, jenže kdyby na mě chvilku zažval. Jenže je ti jasný, že já mu teď nemám jako test, protože jestli je vedle mě, dá kameru dolů a začne na mě zvát. No, wow. Stačí. Hej. Hele, další letadlo, ne, to je jedno, to samý. Hej, sakra, se bojím. Tak se vrať ke mně. Já nevím, kde jsi, sakra, jsem zabloudil. Já jsem někde úplně v prdeli. Sakra, to je blbá vrana. Jestli tady někde uvidím toho, co nás chce zabít. Hel, já jsem ho ještě nepotkal. Ale doufám, že jsem to teď nezakřikl. Hej, červené očka. Kolik jsi nazbíral papírku? Já už dva, jsem profesionál. Viděl, kámo. Co? Proč jsi tam kde byl, já jsem viděl světýlka. Já jsem se díval kamerkou dolů. A jsem tě viděl.
Fakt? Jsi si jistý, že to nebyly červené oči? Počkej, drž se u mě, příště se bude... Ne. Vrať se tam, kde jsi byl tu sekundu, jak jsem říkal, že jsem tě viděl. Byl to jedna bílý světilka, jsem se na to schválně díval 4 sekundy. Protože za 2 sekundy dá za 3 sekundy dívání na oči, nebo za 4. Začneš krvácet a začne to na tebe řvát. A víš, jenže já jsem se na to díval 4 sekundy nebo 5 a nic se mi nestalo. Takže je super, jsem tam, kde jsem byl. Tak, a teď se pomalu, ty jsi zatáčel vlastně, ty jak jsi šel, tak jsi pořád šel rovně, že jo? Sakra! Já jdu pryč, kamaráde, já se bojím. No tak teď zabudeš doprava. Doprava, dobře. No? A na 2 sekund narazíš na prase, jsi tam? Narazil jsem na velkou skálu. Jo, ty jsem tý skály. To znamená, že jsi mě obešel. Super, jsem u té skály, hurá! Budu se teď dívat do zdi, aby mě ten vlk nenapadl? Ne, musíš dát kameru nahoru a zasnout lampu, on tě nenajde. Mám ji zasnout? Ne? A dát ji nahoru? Ne? Takže mě teď nebude hledat? Ne. Jako bude mě hledat, ale nenajde mě. A měl by. No neměl by. Nestojí za tebou, to by bylo prefér. Nestojí za mnou? Ahoj! Ne, nestojí, tam si srandu. Krištof, fakt se bátěm, já se tam bojím! Hej, a proč, my máme v ruce šroubovák a proč ho nepoužijem? Ty vole, asi jsem ho viděl. No tak dělej, pojď ke mně! Vyšetřuj se. Hej, já tě se... Dělej se na sebe, vidíš tam obří štvereček? Ne, já vidím, já chci vidět tebe, ne obří štvereček. Já couvám. Je něco, co chci vidět a něco, co nechci vidět. Nechci vidět červené oči, ale chci vidět jedno bílé oko, což bude tvoje hlava. Takže kamaráde... Hele, řeknu ti to takhle. Dívám se na hlavu a couvám. Takže měl bych na tebe za chvilku narazit. Cože, ty jsi furt tu té skály sakr, ble. Nejsem, Dežo. No dobře, dobře. Jsem ho viděl. Tak to máš fuk, já zdrhám. Jste mrtvej, já ho vidím. Je po tobě? Já se nekvojím. Ty tak vypadni, Krištof, on se dělej, pojď ke mně. Se mnou si nemusíš bát. Já se mnou se... Já měl kameru nahoře. Co? Já měl kameru nahoře a začal mi to krvácet, že já ho asi odstrčil. Že já podacoval a on byl za mnou, že jsem se zastavil. A pak se najednou mohl projít, že já ho asi odstrčil. No ty vole, je. Já se z toho seru. Měl jsi vypnutou kameru? Že? Já jsem vypnutou kameru, bo mi muž... Umírám. Jdi zdrhej, kamaráde, neumírej, Krištof, fakt se máš... Máš skoro 300 odběrů, musíš žít. Kašli na to, my máme šroubováky, my ho zabijem. Nebo nevím, jestli to jsou šroubováky, to ne... Hej, ale kámo, já vím, že za chvilku se spavne další při středním papírku, ale najdi, dělej papírek. No, já mám 2, žiješ nebo jsi mrtvý? Žiju ještě. Jo, ty žiješ, Krištof žije, hurá. Kdyby jsi ráno umřel, jo, tak mi dej heslo tvého kanálu, nebo já tě budu pořád podporovat. Sice budu natačit přes Artub, ne přes Bandicap, ale bude v pohu. Ne, ne, dělám si srandu, no, dobrý. Poradím ti jednu věc. No? Najdi papírky u mě, chápeš, že mě už dvakrát červená už potřebuji mi červená obraz. No a ty vole mi ještě ani jednou, to je zázrak. Hele, a ještě k tomu, ty jsi mi teď poradil strašně moc, mám najít papíry, ty vole, to jsem nevěděla, myslel, že se mám koukat do zdi. No. Hele, Krištof Fox. Ty jsi mrtvej. Ty jsi mrtvej, ne? Už je to jenom na mě. Já budu ti radit. Já se bojím. Tady jsem byl právě, tady jsem stál a teď jsem souval doleva, takže doleva nejdi. Jdi doprava. Jdeš doleva, doprava, no a teď jdi rovně, jo? Ty mě vidíš? Aha, já mám tvoji kameru, protože jsem vtíknul. Mhm. No? Jo, u tohohle velkého stromu toho jsem viděl. No? Tak jsem se na chvilku zastavil, viděl jsem tady papírek, jenže... Já se ty svíně nebojím. Já se
ty svině nebojím. Hej, zasni si lampičku, dej kameru nahoru a teď si chvilku počkej pár sekund a potom to dej dolů a uvidíme, jak tam bude u tebe stát a bude žvát. Sakra, ne, díky, nemám chuť, kamaráde. Ne, jako kdybych tě chtěl varovat, ale možná je za tebou. Hep. Ahoj. Tak, jako nevím. Já nevím. Já nechci chcípnout. Teď si pustil alarm. Bído, už za tebou běží. Co? Fakt? No, honička CZ. No, ještě tak, vole. Hej, kdy... Honička. Já se boj. Ne, kde jsi? Kde jsi, smíňáku? Ty, za tebou je. Kde? Kde? On tu není. To byl plány poplach, hej, svíňaku, kde je? Tady, ne. Já ti kašlu. To je svíně. Hej, ty svíně. Já se ty svíně nebojím. Pojď sem ty svíňaku, kde jsi? Svíně. Já není kašlu. Pojď sem, no. No. Ježiš, ten vypadal. Tak to je dobrý. To je z tohohle dílu vše, jasně. No tak v tomhle dílu určitě, bo já nemůžu natačit další to, další než 15 minut. Natočím ale pak ještě další? Nevím, tak za chvilku zase. Mě volají už kámošové, tak já se... Tak počkej, tak nejdříve to ukončím pak a nejdříve ukončím video a pak s tebou, jo? Takže čau lidi a rozluč si Krištofoxe. Nazdar. Nazdar. Nazdar.